Že prostě hej, dělej ten dole, dělej ten dole, prostě si dělá svoje, to mám v píči, takže tak. No to asi konečně nechci, takže. Já nejsem influencer. Já nevím, já se za to ne... Já si pamatuju, co o sobě přeštěla a já kdy jsem to sobě říkala? Pane bože, tak rovně od vás zpátky, vole. A tak to jsem jako byla. To se cítila. Ale ne, to ne, že se cítila, ale prostě víš to, měla jsem prostě nějak s tím nějakou jakoby, nějaké slovo na tom internetu, nebo ne slovo, nějakou jako, ne, počkej, pičo, počkej, ty nechápeš, jak to myslím, že třeba, chápeš, že prostě něco, když prostě třeba zpropaguješ nebo tak, nebo cokoliv řekneš, tak prostě chápeš, ty lidi mají na to nějaký názor a dostaneš do tu odezvu, chápeš, že prostě nechci, já to tak říkám, jsem slavná, ale nějaký se máš vliv na ty lidi, chápeš? Jo, ona má ty prostě lidi, kteří... To není, ale influencer, to je manipulátor. Ne, influencer je ten, který prostě působí prostě na sociálních sítích a nějakým způsobem má nějaký vliv na těch sítích, chápeš? To prostě manipulátor. To je influencer. To je prostě. Já nemám spíš rada lidi, co si hrajou na úplně info srandy a úplně všude o sobě jakože no, to úplně, jenom mě to úplně vytáčí, chápeš? Třeba já hejkatý to, no tak... Je prostě třeba vyšlo jako mentálně dostala úplně na čele. Jsem jako zvědavá, jak to bude